Dneska je to další video. Doufám, že jste slyšeli to salam, protože mám pocit, že to je taková vteřina zpoždění. Já vždycky to salam řeknu až po začátku, takže dneska je tu další Little Vlog, potom slyšíte. No, právě jsem teďka dokončil vysávání, což je bezvadná činnost, pokud jak trávit sobotu. Pokud máte teďka čas, nebo i nemáte čas, vemte vysávač a běžte vysávat. I když jste vysávali včera, jenom tomu pomůžete možná, nevím. No, právě jsem tam teďka uklízel a plánoval jsem, že to natočím už rovnou z toho, ale konečně si sednu. Ale bylo by to, je to tam v ložnici a nechci úplně ukazovat ložnici táty a Zdenky, no. A tak, co ještě? Jo, jelikož většinou při vysávání mám sluchátka, nevím, jestli jste někdy viděli, jo, já jsem měl při těch let's play, které jsem dělal některé na Rogue, tak se když tak podívejte jenom na mém hlavním kanále na Assassin's Creed Rogue sérii, tak tam jsem mýval ty sluchátka, jsou tam na té plechovce a ty. A já nechápu, jak můžete nosit sluchátka celý den. Nechápu to, já nemusím moc sluchátka a můj biceps. Nemusím moc sluchátka a já s nima nejsem na počítači, nenosím je nikam skoro. A když už, tak si beru ty od iPhoneu, kdybych náhodou potřeboval se podívat třeba na video nebo něco takového. Nechápu vás. Já poslouchání muziky tak chvilku jsem vysával 2 hodiny nebo jak dlouho. A už mě z toho jebe. Hrozné. Nechápu vás, já nesnáším moc. Já moc nemusím sluchátka když jsem na počítači, když edituji a tak. Proto jedna z prvních věcí, co jsem kupoval k počítači, tak jsem kupoval reproduktory, že? Protože tak. No, ještě tady musím uklidit, jak jsem vysával stůl, tak jsem to tady trochu porozhazoval tamto, tady vidíte, tak. A vím, že teďka dlouho nevyšlo video, ale vůbec nevím, co udělat. Asi se do toho zítra pustím, vymyslím něco, anebo dneska se do toho možná ještě večer pustím, ale já fakt nemám žádný nápad, já asi půjdu teďka chvilku hrát, nebo já nevím, vůbec nic nenapadá, co bych mohl udělat. Ani nemám takovou tu chuť do toho a já do toho musím mít tu chuť a potom bych mohl bořit skály, no. Jak tak natočím cokoliv, tak natočím film prostě. Tak bych byl schopný natočit film, ale jak do toho nemám chuť, tak se mi nechce hledat jako témata, co bych mohl natočit. Mám takových pár, jako co bych mohl udělat, i mám 2 náměty, ale já vím, že poslední video byl takový ten jako short sketch nebo short movie. A já mám další jenom na short movie. Já nemám nic na takové to klasické video, kdy si stoupnu semka. Nemám nic, takže nevím, jestli by vám vadilo, kdyby byl zase short movie, ale podle mě je to možná lepší než žádné video, že? Nevím. Vyřeším to. Tento vlog už má 3:15, takže a keď jsem tady o krajinách, doufám, že vás to baví. Jestli ne, tak už se asi nedíváte, že? Pokud ano a nebaví vás to, tak to nevypínejte. No. Jo, dobré, mě ten mobil spadl. No, já můžu vidět tady Roxinu. Jo, Bronx a Roxina jsou bezvadní, oni totiž Bronx se vysavačů bojí a Roxina na něj útočí. Bezvadné, z nich 2 by byl dobrý jeden. Hrozné. Takže Bronx před vysavačem utíká, Roxina do něj kouše. Bezvadné. To vám někdy musím natočit. Asi to teda vyjde na Instagram, takže když tak se podívejte na Instagram, čekněte to tam, dejte tam na Instagramu a tak. A to je tak asi všechno. No, tak, to je asi tak všechno. Teď zapnu počítač, první si ještě umiju ruce, protože jsem ještě neuměl ruce, potom vysávání a potom půjdu asi buď vybrat nějaké témat, nebo si půjdu možná chvilku zahrát na PlayStation, nebo půjdu si zahrát Assassina. Uvidím. Takže se mějte a salam. Kde se to vypí? Nevím, kde se to vypí.